Náměstí Osvobození. Příští zastávka obchodní. Obchodní. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka Pražská.
Zastávka Fibichova. Fibichova. Příští zastávka Jezerka. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jánův most. Zastávka na znamení. Jánův most. Zastávka 28. října. Příští zastávka Burešova. Burešova. Příští zastávka Větrná.
Větrná. Příští zastávka u pošty. Příští zastávka Rolky. Konečná zastávka. Rolky. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.